A dneska si budeme povídat s lektorkou Evou Šebestovou. A Eva učí tanec a jogu. A dřív se věnovala profesionálně baletu a dnes už své zkušenosti předává dál. A tak Evi, ahoj. Ahoj, slyšíme se dobře, je to dobrý? Tak jo, když tak klidně napište, jestli nás slyšíte, jestli nás vidíte. A kdybyste měli nějaké otázky na Evu, tak je určitě pište do komentáře a Eva vám na ně potom zpětně odpoví. Tak a moje úplně první otázka bude ke koronaviru. Co to pro tebe jako lektorku tance znamená, Evi? No, v podstatě jsou zavřený studia, člověk nemůže dělat svoji práci a jako většina lidí je vlastně v omezení, ale v mnoha případech lektoři se snaží vycházet svým klientům vstříc, tím pádem nabízejí samozřejmě i komunikace online. Takže samozřejmě tyhle ty způsoby, jako jsou třeba aplikace Zoom a podobně, ta možnost tady je. Takže ten kontakt se stále udržuje, ale ne samozřejmě fyzicky. Dobře. Takže asi takhle. Jo, dobře. Tak jo, pojďme si teďka povídat více o tom, co děláš a o tvém životě, jo? Ty jsi teda taneční lektorka, učíš balet, učíš kontemporary a učíš jogu. A mě zajímá, jaké je to být lektorkou a co se ti na té práci líbí a nebo nelíbí. Já si myslím, že když člověk učí, ať už učí děti na prvním stupni základní školy, nebo učíš tanec třeba, nebo cokoliv na kruzích, pole dance a podobně, tak je to stejně o tom, že ty se snažíš svoje vědomosti, které si nazbírala za spoustu let, předávat dál. A myslím si, že největší satisfakce, kterou vůbec já mám při té své práci, tak je, když za mnou přijde někdo, kdo řekne, hodina se mi líbila, nebo vidím pokroky u lidí. A nejlepší situace je, když za mnou někdo přijde a řekne, já jsem úplný dřevo, mně to vůbec nejde. A třeba po dvou, třech kurzech vidím právě ten výsledek, říkám, no, a to si měla, nebo měl pochybnosti, podívej se ten velký pokrok. Jo. Takže to je něco, co mi vlastně ta práce dává a dává mi velký smysl. Takže učíš amatéry a profesionály, nebo kdo je tvoje klientela, jaký ty byli tam? Je to my, jsou to poloprofesionále, profesionálové. Například jsem připravovala kluka, který se hlásil na konzervatoř, dokonce i hereckou konzervatoř, protože tam je i podmínka splňovat základy baletu nebo vůbec mít pojem o nějakém tanci. Připravovala jsem holčinu na soutěž, ať už to byly třeba krasobrusleři a potřebovali základy, nebo dokonce i mám takovou jakoby majoretku, jo, ve svém okolí, která potřebovala se naučit dobře točit, potřebovala si pohlídat držení těla. A samozřejmě amatéry v rozmezí, ona, já nemám moc ráda to slovo amatér, protože svým klientům říkám, že ve chvíli, kdy přichází ke mně, tak se stávají vlastně tanečníky. A v rozmezí, protože mám zkušenosti i s malými dětmi, od těch 5 let až po 70 let. Jo, dobře. A jaký je třeba rozdíl v tom učit balet a učit moderní tanec, contemporary? Balet je velmi striktní, i když se podíváš třeba na modernu nebo moderní tanec, tak málo kdo ví, co to je contemporary. Contemporary je v podstatě stvárnění pocitu nebo vnímání ty hudby jako takový. Velice často to bývá jakoby vážnější, romantičtější, ale vysloveně, že v tom tanci vidíš nějakou konkrétní emoci. Ne, že by to v baletu nebylo, ale spíš balet je jasně daný už stovky let, no a je pak na tom choreografovi, jestli udělá změnu. Ale ten má jasně daný pravidla. V tom je asi ten klasický balet jakoby nejdůležitější, nejvíce dá poznat. A je třeba příprava na lekci pro tebe náročná? Už ne. Už to dokonce dělám i za pochodu, že stojím v metru a teď si tak procházím, co bych tak potřebovala. Mám sluchátka v uších, teď si tam jako hejbu těma nohama. Je mi úplně jedno, že vypadám jak blázen, ale prostě připravuju se za pochodu. Samozřejmě, když pak děláš choreografie pro tanečníky, nebo amatéry, když je takhle nazveme, a jich tam třeba 10, 15, tak samozřejmě to už jsou práce někdy do půlnoci, aby si se to vůbec všechno mohla nějak jakoby zapamatovat a rozestavit ty lidi tak, jak potřebuješ. A pracuješ raději s menší skupinou nebo s větší skupinou? V čem je takový největší rozdíl?
No, to je stejné, jako kdyby si se mě zeptala, máš radši skupinové lekce nebo individuální lekce? Ono to vyjde skoro na stejno. Já jsem měla asi největší skupinu, to byly konkrétní děti. Tak bylo asi 35 nebo kolem 40 dětí. A myslela jsem si, že budu používat mikrofon, protože to bylo ve velké hale. Nakonec jsem to nějak utáhla svým hlasem. Byl to neuvěřitelný adrenalin. To bylo opravdu jedno z nejlepších zážitků, co jsem měla. Takže rozhodně je to pro mě úžasná zkušenost, ale stejně nejstandardnější a asi nejvíc práce uděláš vždycky na menší skupině, protože těm lidem se můžeš věnovat. Takže v tom nedělám rozdíl. Je to spíš o tom, že buď mluvím tiši, nebo víc hulákám, aby mě bylo slyšet. Jo, dobře. A na čem třeba klienti v těch hodinách chtějí nejčastěji pracovat? Co je tak jako nejvíc motivuje? Já to řeknu tak, jak to je. Na hodiny chodí dva druhy klientů. Jedna skupina klientů, ta chce se sebou něco dělat. Třeba se jim líbí pohyb, líbí se jim určitý typ tance a chtějí se naučit konkrétní kroky, chtějí u toho dobře vypadat, i když samozřejmě velice často o sobě pochybují a říkají, já u toho vypadám blbě a já vím, že to je hrozný. To je bohužel nejčastější taková jakoby věc, kdy ty lidi si podráží své sebevědomí. A pak je druhá skupina lidí, která to vůbec neřeší. Jim vesměs úplně jedno, jak u toho vypadají, je úplně jedno, jestli jdu pravá, levá, dopředu, dozadu, ale chtějí si vlastně jenom zatancovat. Takže u takových lidí klidně, i když se spolu nesetkali s tancem, tak jim řekneš tak a dnes si zatančíme Paddy Cutter z Labutího jezera. Jim se rozšíří zorničky, jsou z toho nadšený, ale dělají to vesměs pro radost. Ta první skupina je většinou menší, která chce opravdu na sobě pracovat, ale já si myslím, že je to vesměs úplně jedno. Důležitý je, že ten člověk odchází z lekce a je mu dobře. Jo, a z čeho máš třeba největší radost, když učíš? Největší radost mám z takzvané interakce, protože já jsem lektor, který nepřichází na hodinu jenom něco sdělovat, ale čím víc otázek, tím líp. Já vždycky tvrdím na svých hodinách, žádná otázka není hloupá otázka, protože samozřejmě lidi se nechtějí ptát a mají pocit, že si připadají trapně, nebo že to je hloupý a podobně. Ale jakmile do toho někdo vstoupí a řekne, no já tomuhle nerozumím, nebo potřebuju to ukázat ještě jednou, nebo nechápu, tak v tu chvíli si říkám, skvělý, můžu s těma lidma komunikovat. No a samozřejmě v závěru lekce, když mám nějakou zpětnou vazbu. V tu chvíli si myslím, že ta práce má největší smysl, protože když chodíš do klasického zaměstnání, kdy tě šéf pochválí, nebo kdy dostaneš nějakou zpětnou vazbu od toho týmu, minimálně, ale tady ji máš téměř okamžitě. No a samozřejmě stejně tak vidíš na klientech, že třeba jsou nespokojení, že se jim něco nezdá. To pak se taky může stát samozřejmě. Ty máš baletní základy a Ano. pro jaké jiné třeba druhy tanců nebo cvičení je ten vlastně baletní základ přípravou? A v podstatě každý styl tance si z toho vybere, co potřebuje. Například taková sporná záležitost je latinskoamerický tance, třeba i společenský. Vždycky poznáš člověka, i klasický pole dance, cokoliv vlastně děláš. Vždycky, když je to založený na tanci, na držení těla, na hezkých hladných pohybech, na propínání nártu, to je vždycky úplně největší a nejtěžší úskalí, tak poznáš, že má někdo základy baletu. Ale pro klasickou tanečnici, aby dělala latinskoamerický tance, rumbu a podobně, a najednou má víc kroutit bokama, s tím jsem docela bojovala. Ale řekla bych, že se to dá použít kdekoliv. Chodí mi třeba na lekce lidi, kteří řeknou, já se chci naučit točit. Nebo já chci mít hezký držení těla. Nebo chci mít hezký hladný pohyby, aby. A přitom to není ani kvůli tomu, že by vysloveně chtěli dělat balet. Jo. A chodí Jo. chlapi. I chlapi samozřejmě. Prosím. I pánové. Takže máš i muž, který chodí na balet? Ano, já si myslím, že tam chodí ti, co třeba je to zajímá, nebo je to nadchlo. Dokonce mám tanečníka v jedné své taneční skupině. Mám klučinu, který s tím začal, myslím, že na základě nějaké sásky. A to byl už druhý případ, se kterým jsem se takhle setkala, že se hecli s kamarádama, hele, víš co, když prohraješ sásku, tak půjdeš na kurz baletu. No a už tam chodí asi třetím nebo čtvrtým rokem.
Ten první případ, se kterým jsem se setkala, tak ten se tomu věnoval taky několik let. No a dnes vlastně se věnuje pole dance a je tam obrovský rozdíl v tom, že má on sám průpravu taneční a není to vlastně tak jakoby tvrdý ten pohyb. Takže jsou takovýhle zajímavý případy, kdy člověk si řekne, to je jenom pro některý, ale spíš jde o to, jestli tě to baví. A samozřejmě vždycky je tam větší množství žen, takže jde i o tu společnost. Jasně, musím říct, že mám úplně stejnou zkušenost taky s muži a že vlastně chodí muži a chodí mi muži přímo od tebe z baletu. A když se teďka vrátím zase zpátky k tobě, máš třeba jinou klientelu na tanečních lekcích a na lekcích jógy? Na jogu z tanečních lekcí ti přicházejí lidi, kteří třeba chtějí posilovat, kteří vysloveně chtějí ten pohyb nebo józe se věnovat na základě zdravotních důvodů. Ale jinak obecně je yoga samozřejmě, když to vezmu širším spektrem, je to i komerčnější záležitost, co si budeme povídat. Dneska ti řekne, já bych tu jogu potřeboval a já bych ji měla taky dělat a tak dále. To je úplně nějaký kliše. Tak samozřejmě na to přijde pomalu kde kdo. Na tanec se ti málo kdo odváží, ale měla jsem obrovskou radost toho, že jsem teď měla naposledy lekci contemporary, což je velmi specifický styl a přišel mi tam člověk, který, já nevím, něco kolem 40, muž a takový typ fotbalisty. A šlo mu to prava, leva, myslím, že se s tím hodně pral, ale ani to s ním nehlo. Stoupnul si do první řady. Já jsem si říkala, jestli jako tu hodinu nemám trošku zmírnit. Jemu to bylo úplně jedno, ten zkoušel naprosto všechno. Což bylo úplně dokonalý. Takže ano, na jogu ti přijde někdo, kdo vysloveně potřebuje se zdravím něco dělat, vysvětlit, má nějaký problémy, bolí ho záda a tak dále. A tanec to je spíš taková jakoby zvědavost nebo věc, která tě baví v pravém slova smyslu. Jo, ty jsi dřív dělal jenom balet nebo taneční lekce a postupem času si k tomu přidala i jogu. Mě by zajímalo, z jakého důvodu. No, na to, aby si mohla učit jogu, nezáleží, jak dlouho se jí věnuješ, ale potřebuješ certifikaci. Takže ve chvíli, kdy vlastně máš ten certifikát a uděláš si kurz, tak pak teprve můžeš oficiálně před lidi. Ale to neznamená, že se ty joze předtím nevěnuješ x let. Takže asi to je ten důvod. Já jsem taky z prostředí, kde konkrétně mojí největší inspirací je moje maminka, která se věnuje józe od svých asi 30 let. Vždycky říkám, ty bys to mohla učit, protože chodí z různých lekcí a říká, tam jsme dělali tohle špatně a tam jsme dělali tohle špatně, ale nedá si říct, prostě vyhovuje jí víc chodit jako klient, než předávat ty zkušenosti dál. No a úplně jakoby ten poslední impuls byla moje dcera. Byly jí 3 roky, já jsem přišla do kuchyně, něco jsem dělala, ona tam seděla v podstatě takovým tureckým sedu, začala tam s mantrou Om, koukala na Dčko v české televizi a zrovna tam byly jogíni. Já když jsem viděla, s jakým nadšením se tomu věnuje a suverénně tam sedí na podložce, aniž by mě osobně nějak viděla, jak tam, jak někde jsem a zpívá mantru Om, tak jsem si říkala, to musím dělat. No, to bylo jasné, to byla rozhodnuta. Mm-hmm. Děláš jogu i doma nebo třeba mimo taneční sál? Ano, dělám jogu i doma a dokonce i dělám občas jogu v práci. Koukají na mě sice jak na blázna, protože tanec a yoga to není čistě jenom to, co bych hlavně dělala. Vedle toho i dělám spoustu jiných věcí. A zjišťuju, že jsou určitý pohyby, které jsem si našla já. A hlavně jde o dech, že je vynikající na stres. Takže když máš někoho, kdo ti trošku pohne takzvaně žlučí, tak existují určitý pohyby a nádechy a výdechy, tím propojený, uklidníš se a můžeš zase fungovat dál. Takže to samozřejmě jde. Mm-hmm. A jaké druhy jógy třeba učíš a kterou máš nejraději? A protože já jsem spíš silovější a dynamičtější typ člověka, tak samozřejmě je mi blízká power yoga a velmi příjemná je hatha yoga, zároveň zdravotní cvičení typu pro zdravá záda, to je pochopitelný,
Někdy vysloveně se věnuju až skoro jakoby cvikům z fyzioterapie. Ty jsou velmi blízký, ale zase jsou trošku specifičtější než provádění jogy. Proto když posadíš ke stolu fyzioterapeuta a lektora jogy, tak občas se můžu dohadovat o tom, který pohyb je zdravější. To si jako řekněme na rovinu. A vlastně asi takhle. No a samozřejmě pak jsou různé odnože typu párová yoga a podobně. Takže to je jakoby další ten stupeň, který mě zajímá. Jak třeba yoga souvisí s psychosomatikou? A já bych řekla, že to nejpodstatnější, co se vůbec při józe, protože každý si dokáže spojit, aha, yoga, dobrý, to jsou ty lidi, kteří někdy sedí a meditujou, tak vlastně ten hlavní princip, aby to pro tebe bylo léčivý, je právě spojení pohyb, dech, pohyb nádech, pohyb výdech. A ve chvíli, kdy to propojíš, tak v tu chvíli začneš uvolňovat místa na svém těle, které na základě psychosomatiky určují převahu stresu. Jako když třeba trpíš na úzkosti. Jo. Tam se dá vysledovat, že ty lidi třeba používají, koncentrují ten dech hlavně v hrudníku. Málo prodýchávají břišní část. Nebo třeba, já nevím, bolí tě kolena. Jo, teď v podstatě volíš určitý pohyby. Spíš bychom se mohli bavit o tom, mám nějaký zdravotní problém, co to z psychosomatického pohledu znamená. Ale yoga konkrétně, ta tě má učit koncentrovat se, neřešit hlouposti, nezabývat se tím, co kdo chce a zase a musím řešit, ale tím svým já. A vlastně tě má učit to tady zaklapnout a neřešit, co se kolem tebe děje. V tom si myslím, že lidi trénují yoga. Je yoga vhodná třeba i pro lidi s nadvahou nebo pro lidi, kteří jsou po nějakém úraze nebo třeba mají nějaké dlouhodobé zdravotní problémy? Existují případy, kdy lidé, kteří jsou pomalu částečnými invalidy dle oficiálního hlediska lékaře, protože je spoustu lékařů, kteří nemají přehled o tom, co by mohlo pomoct, tak doporučují jogu. Ono celkově pohyb, když máš systematický, víš, co děláš a co chceš dělat, tak ti může pomoct i k tomu, že najednou rozhýbeš určitý tělesný aparát, že najednou nohy jsou mobilnější, nebo přestanou tě bolet záda. Nebo jsou třeba situace, kdy jsem slyšela příběh dámy, která byla perfektním kandidátem na operaci kvůli plotýnkám, dělala opravdu pravidelně cvičení na záda, které vycházelo z jógy, pak později si udělala certifikát na lektora jógy. A když přišla už vysloveně na předoperační a znovu jí udělali testy a znovu jí udělali kontrolu a rentgeny a tak dále, tak jí řekli, no vy tady nemáte co dělat. A díky tomu se vyhla operaci. Takže samozřejmě tyhle případy jsou. Co se týče nadváhy, no tak hold nemůžu dělat pohyby, které mi vadí, které mě zatěžují. Ale rozhodně rozhýbat to tělo jako takový je první cesta k tomu něco dělat. Jo. A proč jsi třeba rozhodla vyučovat ještě akrojogu v páru? Protože miluju párové věci. A ono to spíš byla náhoda, protože shodou okolností k tomu mě přivedl vlastně kolega, můj i bývalý spolužák z konzervatoře. A ještě k tomu je to i skvělé propojení, protože já jsem šebestová a on je mach. Takže jsme mohli vytvořit takovou dvojici akrojogi, macha a šebestový. Což to se ti málo kdy stane, že jo? Většinou musíš vymýšlet nějaký marketingový plán a tady najednou máš dva lidi se skvělým jménem. A hlavně si myslím, což je vlastně pak ta následná zkušenost, díky které jsem se setkala v akrojoze, že akrojoga funguje i částečně jako párová terapie. K tomu bychom se mohli dostat detailněji, protože vlastně ty spolíháš na toho, s kým tam pracuješ. Ten dotyčný se učí s tebou pracovat. Musíte spolu nějak komunikovat. A je to obrovský krok k důvěře, protože najednou zjistíš, že ten dotyčný tě drží v pozici, kdy ty neuděláš nic, ale spolíháš na to, že tě tam udrží. A v tom vlastně je to naprosto dokonalý se spolíhat na toho druhého. Jaké jsou třeba ideální dvojice na tyto lekce? Myslím, že na to neexistuje odpověď, a protože jsem se setkávala s páry, muž a žena, co se týče proporcí, on přes 2 metry, ona 1,50 m,
On štíhlý, vysportovaný, ona s nadváhou, nebo jsem tam měla pár, kdy ona statnější, on poloviční než ona, tak si prohodili role a vůbec jim to nevadilo. Holky to nesmírně baví. To se mi taky moc líbilo, že vlastně ten přístup a ta práce je najednou jiná. Jo, že je taková jakoby týmová, že se vzájemně podrží. No a pánové, když se hecnou, trošku s tím mají problém, protože většinou na ty lekce chodí páry, ale najednou, když do toho vstoupíš a řekneš, dobře, pánové, tak teď si to zkuste spolu, tak ty, co to neřeší a zkusí si to, tak si řekne, je, to je skvělý, já najednou lítám a dělám pozici, který předtím jsem nedělal. Takže i pro chlapy je to jako dneska pole dance. Když řekneš pole dance a spojíš to s nějakým mužem, tak si řekneš, to tam je jako na podpacích a hrtěnku, nebo co tam vlastně dělají. Přitom vlastně dneska je to gymnastika. A když se ten člověk dostane dál, tak je to neuvěřitelná fréřina. Proč se třeba muži té akrojogy tolik bojí? To je zase, to je otázka ega. A to si nemyslím, že je jenom problém u mužů, občas se to setkává i s ženami, protože každý máme nějakou svoji fyzickou zdatnost. A ona, ta akrojoga sama o sobě, vlastně ty muže hecuje, že vlastně tam máš několik párů a teď vidíš, že dobrý, ten chlap vedle mě tu holku zvedne, lážu, plážu, úplně bez problémů. Dobrý, v pořádku. A teď co já, jakoby v pozici toho muže. Já ji tady sotva nesu, teď se mi klepou ruce. A občas to těžko psychicky zvládají, protože mají tendence se neustále srovnávat. Ale já ani můj kolega nevíme, kolik hodin naspali, jak jsou na tom s životosprávou, jaký je pozadí toho jejich života, proč a co je přivedlo přijít na tu akrojogu. A na to lidi zapomínají. Mně to přijde stejně, když do fitness nějakého, teď si tam jdeš zvedat činky a ty vidíš někoho, kdo se tam strašně moří s tou děsně těžkou činkou, aby si jako dodal tu odvahu, že prostě ten chlapák vedle něj, který má takovýhle ramena, že to dá taky a je to nesmysl. Takže když člověk přestane řešit sebe, proto je to ta yoga, protože yoga tě učí přestat řešit tolik svoje ego, tak se posuneš dál. To si myslím, že je spíš jakoby obava, ne, že by to nezvládli. Jak probíhá taková výuka akrojogy? Každá akrojoga je trochu jiná. Záleží, jací lektoři se ti tam sejdou. Já a můj kolega Michal, my jsme spíš sportovní založení, to znamená, že máš rozcvičku, pak máš základní pozice, asistuje se u toho, to neznamená, že když si pustím YouTube a vidím tam fantastické pozice, jak ona visí hlavou dolů a on ji drží na palci u nohy, že to prostě bude se dělat první hodinu, to určitě ne. A vždycky u toho někdo asistuje, ty i z pozici toho asistenta se učíš pomáhat a jistit, no a pak v závěru je nějaká relaxace, ale jsou třeba akrojogy a to chodí klienti pak k nám, že říkají, no, my jsme si zkusili pár pozic a pak jsme se masírovali. Asi hodinu jsme se masírovali a napojovali se vzájemně na svoji energii, což je skvělý. Ale ty si vlastně musíš najít, to je jako s jogou. Půjdu na jemnou jogu, která je meditační, anebo půjdu na jogu, která mi dá víc do těla. A v tom je asi ten rozdíl. Máš nějakou třeba historku s Michalem z minulosti, kterou bys třeba mohla sdílet? Myslíš z pozice bývalého spolužáka nebo přímo konkrétně na akrojoze? Nechám to na tobě. Když bych si měla spojit historku třeba konkrétně s akrojogy, tak asi největší zábava, když se tam lidi zasmějou, neberou se tolik vážně. My jsme dvojice, která se taky příliš nebere extra vážně, takže když občas on si utahuje ze mě nebo já z něj, tak to do toho patří. Myslím si, že ta práce nás baví hlavně proto, že se nám stává, že nám tam chodí rozhádaný páry. Ne, že by cíleně chodili na akrojogu rozhádaný páry, ale najednou tam máš třeba 10 lidí a do toho jedna dvojice se začne nahlas hádat. Což není nic neobvyklého. To není věc, jako najednou jsi překvapená. A teď vlastně ty tam do toho vstupuješ nejenom jako člověk, který učí pohyby, ale zároveň, který do toho musí vstoupit a uhladit to. No a když pak ty lidi odchází původně rozhádaný a objímají se a políbí se a tak dále, drží se za ruku a jsou spokojení, tak bych řekla, že to je jakoby najednou ta konkrétní situace, že si řekneš, tohle je skvělý, proč to děláme.
Ale co se nás dvou týče, to jsou spíš situace, kdy jsme se my dva učili akro, kdy my dva jsme trénovali a šli jsme někdy do rizika bez asistence. Takže to jsou takové jakoby situační záležitosti, ale mám ruce a nohy zdraví, takže zřejmě jsme to dělali dobře. Když se vrátím k tomu, že máš dceru, Ano. zajímá mě, učíš ji od malička pohybu? Já nejsem typ rodiče, který by nějak zásadně prožívali své ambice. Tuhle otázku jsem dostávala velmi často a hlavně, když se dcera narodila, tak bude baletka a bude a vlastně mezi mnou a mou nejlepší kamarádkou se tradovala historka před mnoha, mnoha lety, kdy to bylo ještě čerstvě po konzervatoři, že jakmile budeme mít dceru a ona nám oznámí, že půjde na konzervatoř, takže ji radši zpřerážíme nohy, aby si to rozmyslela. Protože my celou tu historii na konzervatoři známe. Samozřejmě, že se to nestalo. Ale a shodou okolností tahle má nejlepší kamarádka má dceru, chytlý balet, dělá to pro radost, baví to. Moje dcera je extrémně hypermobilní, ale že by měla trpělivost na to učit se nějakou choreografii nebo nechat si vysvětlit technický pohyb. Ne. Takže když si chce prostě tancovat, ať si tance. Myslím, že na konzervatoř nepůjde, to nehrozí. Od jakého věku je možné dítě učit tanci? A velmi často se setkávám třeba s lidmi, kteří mi říkají, když se ptám na svých lekcích, dělali jste někdy balet? Je tady někdo, kdo baletem vůbec není políbený, kdo s tím nemá absolutně nic společného? Tak se setkávají s reakcí. Já jsem dělala balet, když mi byly 3 roky, chodila jsem do tanečku nějakých. Ve 3, 4 letech to není balet, to je následování pohybu. Ještě v 5 letech je situace, to je i vzkaz v podstatě pro maminky, co mají takhle holčičky a mají vlastní ambice, že z nich budou tanečnice. Tak vlastně to dítě stejně dlouho tu pozornost neudrží. Udrží ti pozornost půl hodiny, maximálně 40 minut, do toho musíš pauzovat, do toho řešíš čůrání, do toho řešíš kytičky, světýlka a tak dále. Prostě to dítě se rozptyluje. V těch 6, 7 letech samozřejmě tam už se s tím pracovat dá, už to chápe. Ono je, strašně záleží na povaze toho dítěte a na to, jak je na to jakoby připravený psychicky. Ale jinak můžeš v podstatě dítě přihlásit ve chvíli, kdy to vůbec stojí na těch nožičkách, no tak ti zvedne ručičky, takhle ti to tam zatře se prstíkama, a něčím si tam ház, že šátkama a tak dále a děti jsou spokojení. Ale aby to vysloveně mělo nějaký smysl, tak si myslím, že až od těch 6 let. Dřív určitě ne. Aby to bylo nějak vidět, si myslím. Jaké jsou třeba výhody a nevýhody, když se dítě učí pohybu už od mala, od těch 3 nebo od těch 6 let? Já si myslím, že kdokoliv se učí velmi brzo jakýkoliv pohyb, sport, běh, šplhání, je to jedno. Tak ty nejenom, že se učíš víc rozhýbávat a pracovat se svým tělem a posilovat ho, ale ty se primárně učíš určitý disciplíny. Balet má jednu specifickou věc, která je asi obecná pro profesionály, ale mě to tlačili do hlavy celých 8 let, že vlastně nikoho nezajímá, ale to už je to z toho profesionálního hlediska, nikoho nezajímá, že ti něco bolí, nikoho nezajímá, že tě něco trápí, lidi si zaplatí lístek, ty jdi na jeviště a tančí. A vybrečet se můžeš až za kulisy. Ale konkrétně je velký rozdíl v tom, třeba jsem učila holčinu, která přišla na skupinovou lekci na balet a najednou chytala mnohem rychleji. A já jsem si říkala, čím to asi bude. A ona, že dřív dělala, myslím, že volejbal. Naprosto diametrálně odlišný od toho, co dělala. Ale v čem byla trénovaná? Bylo to, že se jí něco řeklo. Ona to zpracovala a snažila se to maximálně napodobit. V tom vlastně ty se učíš se učit. Protože když mi třeba přijde na jogu někdo, kdo vůbec neumí následovat kroky někoho, kdo mu říká, teď propni nohu, teď natáhni ruku, teď udělej tohle, tak ty lidi jsou zmatený, protože to nikdy dělat nemuseli. Nikdy nemuseli poslouchat někoho, kdo je učí. A v tom si myslím, že je obrovská výhoda, že ty děti se naučí následovat toho dotyčního. A samozřejmě, konkrétně třeba já jsem učila nebo učím malé děti jogu a hlavní tématem bylo
která bolest vadí a která bolest nevadí. Protože dnes děti jsou extrémně citlivý, mají pupínek někde, bebíčko a hned běží starostlivý rodič, aby jim to pofoukal, ale až se jim opravdu něco stane, tak to dítě nebude vědět, co s tím. Takže si myslím, že se právě učí jakoby disciplíně a pokoře ke svému tělu. Uhum. A vedeš teda svoji dceru k tomu, aby až to dělala? Aby studovala balet nebo tanec, vedeš ji k tomu? Já ji vysvětluji. Já si myslím, že na to člověk musí mít povahu, protože to je úplně v jakýmkoliv sportu. Já bych přirovnala taneční konzervatoř ke sportu, protože v prvním ročníku konzervatoře se přijme v průměru něco kolem 25 dětí, jako když nastoupíš do školy. Ale vyjde z posledního ročníku v průměru 12 dětí. Mezitím se dalších 10, 15 až 20 dětí vystřídá, vlastně fluktuluje v průběhu těch ročnících. Protože to není jenom o tom, jestli máš talent, ale ty na to musíš mít taky povahu, to takzvaně ustát. Protože někdo nad tebou stojí a říká ti, jsi tlustá, jsi moc hubená, máš nohy moc křivý, moc rovný, moc tohle, záda kulatý, máš takový a takový obličej, tyhle ruce. A ty tam stojíš v drezíku, v silonkách, už si začíná puberta a vlastně tyhle ty věci všechny si bereš v podstatě osobně. Takže v tom se jako učíš, v tom je to jiný. Musíš to prostě umět ustát a to není úplně pro každýho. Takže ne, já ji k tomu nevedu. Ona to jako ráda, ale myslím, že tam konzervatoř určitě nebude. A mě to nevadí. Bude se věnovat něčemu smysluplnějšímu, co jí víc třeba zaplatí účty nebo něco takového. Dobře, Evi, máš něco ještě takového na závěr, co bys chtěla sdílet? Ano, v podstatě taková myšlenka, že ti, co si říkají, já bych chtěl či chtěla se sebou něco dělat, tak si dát pozor na jednu důležitou věc, kterou vysílá mozek, a to je, až se na to budu cítit, až k tomu bude nějaká konkrétní příležitost, až se budu cítit motivovaný či motivovaná. A aby člověk skutečně začal nebo vůbec cokoliv dělal, tak je ideální způsob začít ve chvíli, kdy se to nejméně hodí. Mám hlad, jsem unavená, teď nemůžu, přitom stačí pár minut denně a je úplně jedno, co to bude. To si myslím, že úplně vymazat ze své hlavy, teď nemůžu, protože a až se stane to a to, pak teprve začnu. Tak jo, Evi, já ti děkuji za rozhovor. Tak děkuji. Ahoj s tebou. Tak ahoj, hezký večer všem. A dneska mám tady znova Evu Šebestovou, se kterou si budeme povídat dál. A tentokrát si budeme povídat o taneční konzervatoři. Tak Evi, ahoj. Ahoj. Kdybyste měli nějaké otázky, tak klidně pište dolů do komentáře. Já se to budu snažit občas kontrolovat a když tak na ně zkusíme i odpovědět. Tak, Evi, ty jsi studovala taneční konzervatoř, už je to pár let. Ano, už je to nějaká doba. Už je to pár let, nebudeme říkat kolik. A jaké máš vzpomínky na tu taneční konzervatoř? Já totiž nevím úplně přesně, kdy mám začít, protože když je ti 11, 12 let, jenom asi upřesním pro lidi, co moc nemají představu, co to znamená studovat taneční konzervatoř, tak taneční konzervatoř je 8 letá. To znamená, že... Nebudeme říkat kolik. Slyšíme se dobře? Jo, slyšíme. Fajn. 8 let studuješ na konzervatoři, to znamená, že tam přicházíš někdy v 5. 6. třídě, vlastně navazuješ, doděláváš základní vzdělání, pak samozřejmě střední a končí to vyšším odborným vzděláním. Člověk by měl počítat i s tím, že vlastně na konzervatoř se dostanou i takzvaní mimopraští, který pak musí v těch svých 12 letech být i na internátě, což je vlastně taková jakoby docela specifická věc, což jiné školy moc nemají. Těch konzervatoří je v České republice dobře, je spoustu nových soukromých konzervatoří. Za doby, kdy jsem studovala já, tak tolik soukromých konzervatoří nebylo.
A ten přístup se trošku samozřejmě změnil, ale co se týče mých vzpomínek, kdyby se mě ptala možná konkrétněji, tak asi první takovou věc je, že v 11, ve 12 letech máš tak obrovský idylický představy o tom, co tě všechno čeká, čím vším budeš a jak budeš úspěšná, slavná tanečnice. A oni postupem času se ty představy o tom úspěchu a skvělém tanečním životě změní. Takže asi takhle. Těch věcí je hodně. Takže asi, abych nemluvila tady dlouho, to by bylo na hodiny a hodiny. Tak jestli by bylo něco konkrétního, co by tě zajímalo, klidně jsem s tím. A já se omlouvám, já tady mám kočku na klíně. Tak občas mě to tady... Tak Evi, zajímá mě, jestli jsou tanečníci vzdělávaní i mentálně a mají třeba k dispozici nějakého kouče. Jenom abychom si to ujasnili, je velký rozdíl mezi tím, jestli studuješ na Pražské taneční konzervatoři, vysloveně takový ty klasický státní konzervatoři, a nebo jestli se věnuješ soukromým konzervatořím, protože tam ten přístup je jiný. Nejenom, že tě, já teď nevím přesně, kolik je to v současnosti, ale tam se platí třeba za školu 25 tisíc, zhruba tak, jenom aby někdo si udělal vůbec obrázek. Tak tam se třeba řeší ten přístup tanečníka mnohem výrazněji odlišně, protože se nepředpokládá, že z tebe vyjde profesionální tanečník a co si budeme nalhávat. Dneska každý chce být umělec a chce tančit a chce hrát a chce být vidět v médiích. Takže náš trh je velmi malý na to, aby se všichni uplatnili v Čechách. No a že by nás tam někdo řešil, ne, tam možná tak k dispozici máš sportovního doktora, který je někde na Spartě, tam tě pošlou, nebo na Slavii, tam tě pošlou, když máš problém. Ale vlastně kouč, psycholog, to je zase asi škola od školy, velmi specifická, ale to, co jsem vystudovala já, tak tam to opravdu nikoho moc nezajímalo. Ty se s těmi problémy a s těmi věcmi, které se s tebou jakoby dějou, se musíš konfrontovat ty sama. A buď to dáš, nebo to nedáš. Jo, dobře. Dbá se třeba na taneční konzervatoři i na odpočinek? Ne, to se taky příliš neřeší. Vysvětlím, jak to vlastně funguje v prvních až těch jakoby dalších ročnících. Ty v prvním ročníku na konzervatoři v podstatě začneš na nějakých 2 hodinách denně, které se pondělí až pátek, někdy příležitostně v sobotu dle zkoušek a případného vystupování. Pak se vlastně přidávají další lekce, 3, 4, 5, končíš na 6 hodinách tréninku denně. A to není jenom trénink jako takový. Ty vedle toho máš vlastně ještě klasický studium. Jak na základní škole, tak na střední škole. Všichni musíme dělat stejné maturity. To není o tom, že umělecká škola by měla nějaký jiný přednosti. To určitě ne. To bývalo dřív, ale dneska hold státní maturity, to je prostě těžký pro všechny. Možná tak jako někdo při těch zkouškách přivírá oči s tím, že dobře, tak je nám jasný, že chemik z tebe nebude, nebo matematik a tak dále. Ale ne. To opravdu nikdo moc neřeší. To se všechno musí zajišťovat tak nějak sama. A jsou konzervatoře, které ti třeba nabídnou, že mají k dispozici maséra. To už je ale velký luxus. Takže kdybyste měla ještě jako upřesnit ten rozvrh, který jste tam měli, třeba i v vyšších ročnících. Když si vlastně přiřadí, když si představíš vzdělání na základní škole, tak já nevím, když na 8 hodinu ráno do školy, a končíš, řekněme, ve 3 hodiny odpoledne, ve 4 hodiny odpoledne. No ale k tomu si přičti ještě další hodiny tréninku. Protože ty nemůžeš mít ničeho míň víc, to nejde. A je naprosto normální, že ve vyšších ročnících ty jdeš do školy v 8 ráno nebo na 8 ráno, no a odcházíš po 8 večer. Trávíš tam většinu svého času. To není škola, to je životní styl. Takže se to dá přirovnat jakoby k práci. V podstatě já to přirovnávám i trošku k vojenské škole. Takhle nějak si jako představu vojenskou školu. Protože tam se setkáváš se situacemi, kdy ti něco bolí, něco vysloveně chceš, ne každému profesorovi si po chuti, ne každému jsi sympatická a vlastně seš dost často narážíš na obrovskou rivalitu,
Samozřejmě všichni se tak snaží nějak jako držet pohromadě a parta a tak dále, ale ve chvíli, kdy ty tanečníci přijdou na sál a teď se řeší, kdo patří mezi nejlepší, tak se naprosto standardně rozděluje na tři části. Ti nejlepší, ty jakž, takž, co ujdou a ty outsidři. A ty postupně samozřejmě odchází ze školy, protože si škola nechce prezentovat někým, komu to zrovna moc nejde. Takže jaký jste to měli kolektiv? Byli jste takový, jako že jste se podporovali, nebo spíš jako rivalita mezi vámi? No, ono totiž, to, co tě vlastně spojuje s tou partou lidí, je určitý druh rebelství. Protože ty vlastně spoustu věcí dělat nemůžeš. Jako kouřit někde za školou, když je ti 15, 16, třeba, jo. Teď máš pocit, že úplně porušuješ ten nejhorší zákon na světě. Co kdyby tě tam načapal někdo ze školy? No to by byl hrozný průšvih, jo. Nebo že třeba si někdo ostříhá vlasy? Nebo že si je třeba nabarví? No to vůbec neexistuje. To by bylo něco úplně šíleného. Takže jakoby takový ten pocit toho free života, co vlastně, se kterým se pak setkáváš v pubertě, tam samozřejmě je velmi omezený. Ale jakoby nejvtipnější otázka pro lidi je v tom, že když se tě třeba někdo v průběhu školy zeptá, a co děláš za sport? No pokud rodina ti nevede k tomu, že občas jedete na lyže někam, tak tancuju. No a co děláš o víkendu? Tak nějak jako odpočívám a spím. No a v běhu toho týdne? No tancuju. A prostě to je vlastně opravdu tvůj životní styl. Ty neděláš nic jiného, protože to nemáš kam nacpat. Jak se k vám třeba chovali učitele? Já se trochu obávám, že v průběhu tohoto našeho rozhovoru budu mít někteří pocit, že to je strašný. Že není nic strašnějšího, než studovat tanečný konzervatoř. Samozřejmě jsou oblíbenci jako na jakýkoliv škole. A pak máš někoho, kdo tě ponižuje. V podstatě taneční konzervatoř je specifická v tom, že ty v určitých ročnících seš normálně a regulárně natvrdo vážena. Ne jako osoba, ale fyzicky. Kolik vážíš, kolik měříš, jestli si přibrala, nepřibrala. U holek je velice složitý, že najednou přijdu do puberty a narostou jim prsa. Teď co s tím, že jo? Ty ta puberta u každé holky je jiná. Některý vysloveně naberou 15, 16 a zase se to srovná postupem času. Ale tady už je to o něčem jiném. A ty nenosíš nějaký speciální oblečení. Ty nosíš klasický tenký dres, občas malá sukinka, že schováš pozadí a silonky. A to je tak nějak jakoby všechno. Takže ty se tam musíš jakoby navyknout na to, že ta intimita nebo to vnímání toho svého těla je trošku někde jinde. Ale zase, když pak máš tanec v páru, kdy na tebe sáhne kluk a teď ti sáhne na pas nebo tě zvedne do zvedačky a ty nejenom sklouznou ruce omylem někam jinam, tak to neřešíš. Já jsem se třeba setkala pak později v divadle, kdy nám třeba herci říkali, my vám tak závidíme, vy pořád jakoby na sebe saháte. A my, no ale protože jsme tak zvyklí, že na sebe saháme. My na sebe v podstatě saháme někdy od svých, já nevím, 13, 40, 14 let. To není jako, že by bylo něco vysloveně divného, ale i chytit ruku, já nevím, chytit holku za pas, nebo prostě ty zvedač se na rameni, ten kluk jí má, že jí drží zadek vysloveně a teď jí chytí v blízkosti jako výrazně blíž do stehne. Tyhle ty jakoby pocity ti najednou přijdou úplně normální. Ze začátku je to divný, ale jako hod, bože, no. Časem si zvykneš i na to, že se převlíkáš v zákulisí a jsi tam nahá a na tebe pomalu svítí kulisák a kouká na tebe, ty nemáš čas řešit, protože už musíš jít na výstup. A jaký jsi třeba vytvořila vztah ke svému tělu v průběhu toho studia na té škole? No, protože u mě taky začala puberta a ta puberta byla výrazně vidět v určitém věku, tak se velice těžko odnaučuje ten přístup, pokud nemáš vysloveně geneticky daný, že jsi opravdu štíhlá a nemusíš to řešit, tak tvoje kritika vůči svýmu tělu, jakoby z pohledy holky a pak ženy, je asi stejná jako u modelek. Zkrátka to měřítko je úplně někde jinde. Takže když se podíváš do zrcadla, jsi štíhlá, pro kohokoliv jiný opravdu štíhlá, vysportovaná holka, tak ty se můžeš vnímat, že jsi tlustá. Protože ty řešíš, že opravdu ten špek, který tam máš, vidíš a je veliký.
ale pro běžného člověka jako na tebe bude koukat, kde máš ten špek. A musím říct, že až v určitém věku, kdy jsem přestala se tomu tolik věnovat, jsem si říkala, jak je skvělý, že se můžu navečeřit. Že si to můžu fakt udít. Ale myslím, že tohle zmiňují i profesionální sportovci, že je skvělý, že to teď nemusí řešit tu váhu, že si v klidu můžou dát teplou večeři. Jak třeba probíhají přijímačky na taneční akademii? Ty přijímačky, co se týče konzervatoří, se můžou trochu lišit, ale principálně je to vesměs stejný. Řeší se, jestli máš hudební sluch, v podstatě, jaký máš dispozice, flexibilitu, jak zhruba měříš na některých školách, to je hlavně v zahraničí, nevím, jak se to dělá dnes, myslím si, že u nás se to tolik neřeší, tak dokonce třeba na, já nevím, na školách královském baletu a tak dále, v britských školách, ve Francii, tam dokonce se i řeší, jaký máš předpoklady v rámci genetiky. Protože když přijde štíhlá, relativně štíhlá holka do prvního ročníku, ale doprovází kuletější maminka, kuletější tatínek, tak je pravděpodobno, že s tím může mít třeba problém. Na to se u třeba taky nahlíží. U nás si myslím, že jsme v tomhle tom normálnější. Vyzkouší se, ukážou ti zhruba některé pohyby a pak se vidí. A většina tanečníků, kteří mají ten sen, že si chtějí splnit a chtějí být profesionálními tanečníky, chodí do přípravek. Takže už jsou částečně připraveni. Málo kdy tam přijde někdo, kdo je úplně mimo. V podstatě my jsme tomu říkávali z ulice, že přijde a řekne, já chci do taneční konzervatoře. Ale těžko můžeš konkurovat někomu, kdo se od 5 let věnuje tanci a chodí do státní opery na kurzy. Jak jsi tam dostala ty? Já se znám, nebudu lhát, já jsem nešla na klasické přijímačky, já jsem přišla v pololetí, a což není nic neobvyklého, ku podivu, takových tanečníků tam přijde spoustu, a že prostě v pololetí přijdeš, já mám zájem o taneční konzervatoř, já jsem dostala doporučení od svojí učitelky v divadle a přišlo se na mě podívat asi 5-6 lektorů, včetně ředitele, nebo profesorů, abych se jich nedotkla, i když nemají titul profesora, ale na konzervatoři jsou všichni titulováni jako profesoři. A zkouknou tě přesně, vlastně princip je stejný, co se týče přijímaček, kdy přijdeš rovnou mezi ty lidi. U mě to byl specifický případ, protože já jsem přišla ze 6. třídy, ale nebyla jsem technicky připravená na to, abych šla do ročníku mezi 12-letý děti. Takže mě šoupli o rok zpátky. Takže jsem si v podstatě zopakovala znovu třídu, ve které už jsem byla před rokem, ale protože holk bych to nějak jako v rámci té techniky nestihla, tak mě šoupli zpátky a nějak to jako nevadilo. Takže i takhle se vlastně s těmi lidmi pracuje. Že věk v podstatě skoro není rozhodující, ale jaký máš předpoklady a co všechno už umíš. Je třeba nějaký typ postavy vyloženě vhodný pro balet? No, jak to říct. Když se podíváš dnes, tak ono se to postupem času mění. Že si říkáš, vysportovaná postava, můžou být i nějaký tvary, tohle je bezva, ale u nás se stále vychází z ruské školy. My moc pro ten západ nejsme. A stejně většina tanečníků vypadají jak vychrtlí ruský tanečnice. Takže vyšší. Za doby, kdy jsem tam studovala já, tak byly v oblibě menší baletky. Ono taky vysokýho tanečníka, to je zázrak. Takže když pak máš vysokou tanečnici a mají zvednout někdo, aby jakž takž udržel, tak to samozřejmě taky úplně není jednoduchý v určitých zvedačkách, není to úplně praktický, asi takhle. Dlouhý štíhlý nohy, ideálně dlouhý štíhlý svaly, ale ty stejně u té 11-letý, 12-letý holčičky toho moc nepoznáš, takže pouze můžeš odhadovat. Štíhlý. Oplácený tam nikdo nechce. Jaké jsou třeba nejčastější úrazy, které jste měli na škole, jestli jste tam nějaké měli? Úrazem si projde snad úplně každý, kdo je na konzervatoři. Znám i shodou okolností u své blízké kamarádky, která musela kvůli opakovanému zranění, vlastně přetěžování kolen, protože prostě její tělo to nezvládlo, tak musela chvíli před maturitou skončit konzervatoř. A ne protože by na to neměla, ale protože tělo už to nezvládalo. Velice často jsou tam problémy v tříslech, v kyčlích, asi to je úplně nejčastější problém a skotníky. Takže se setkáš třeba s bývalými profesionálními tanečníky,
co měli vrcholovou dráhu a řeknou ti, já už jsem byla na 10. operaci. To taky není nic neobvyklého. Postupné zlomeniny, zase přetěžování vlastně toho fyzického těla. Zvlášť, když rosteš. Někdo roste rychleji, někdo pomaleji, někdo má k něčemu větší předpoklady. Neustále skáčeš, zatěžuješ to tělo, máš obrovský výdrže na jedné noze. Takže asi tohle bych řekla, že co se týče od pasu dolů, tak asi úplně každý si projde něčím, nějakým větším úrazem. No a pomíním to, jako se dělo třeba u mě, že jsem točila piruetu, spadla jsem na zem a měla jsem sádru kvůli tomu, že jsem si hla se zápěstím. Takže tak. Co můžeš jít třeba dělat po ukončení studia? Já už jsem to říkala v tom předešlém našem rozhovoru, že vlastně v průměru přijde do prvního ročníku 25 dětí a odchází v průměru 12 dětí. Určitě všichni, co chtějí jít na konzervatoř, bych chtěla vzkázat, ať se učí. Ať neřeší, že balet nebo tanec je jediná věc na světě, ale ať se opravdu učí. Jakýkoliv další předmět, ať se učí jazyky, ať se připraví na to, že jednoho krásného dne zkrátka se nestane ta velká taneční dráha. A předpokládá se, že všech těch 12 dětí, nebo těch jakoby už studentů, dospělých, bude někde v angažmá v divadle, to se taky nestane. Jestli tančí 5-6 lidí z ročníku, 8 maximálně, někteří to vzdají, neumístí se, nebo zjistí, že jsou někde, já nevím, běhají v oblastním divadle někde vzadu, zpravo, doleva a přestane to bavit. A hlavně tě to ani příliš neuživí. Takže postupem času ty lidi to prostě vzdají. Je pravda, že si baletky přivydělávají třeba brigádou v supermarketu? Ano. A ty vlastně si přivyděláváš tím, kde ti můžou nastavit různě hodiny. Pracovní. Takže se předpokládá, že ten supermarket, já osobně ne, že bych dělala reklamu, ale já osobně jsem třeba dělala v Makonu, na brigádě, v létě, když té práce tolik nebylo. Pak když třeba byly vysloveně zajímavé věci v létě, protože jsem se dostala do oblastního divadla v Českých Budějovicích a tam se permanentně vlastně točilo v Krumlově na Otáčovém hledišti, což byl jeden z nejlepších zážitků a zkušeností, který jsem měla. Ale ano, vlastně ty vedle toho, pokud nejseš ta nejlepší, nebo nepatří mezi ty nejlepší, tak ti ten plat rozhodně nestačí. Uživí tě to, ale nepočítá se, že to prostě zvládneš celý sama. Práce baletky se přirovnává k fyzické náročnosti k práci v dole. Souhlasíš s tím? To já nedokážu posoudit, protože já nemám tu zkušenost. Já to jenom umím posoudit v rámci vojny. Protože když jsem vedla pak diskuze se svým dědečkem, který byl léta na vojně, co všechno vlastně ten tanečník musí ustát, zvládnout a hlavně i vlastně v rámci té psychiky, tak nevím, to nedokážu posoudit, ale asi řeknu takovou klasickou větu, že když tanečníka ráno nic nebolí, tak je mrtvý. Ty se vlastně naučíš žít s tím, že tě pořád něco bolí. A máš pocit, že si říkáš, jo, je to dobrý, je to v pohodě. Neexistuje den, kdy nic necítíš na tom těle. Je třeba práce baletky nějak jako věkově omezená? Říká se, že ta kariéra je krátká. To je těžší otázka. Těžko říct, jak bych to posuzovala já se zahraničím. Existují soubory například v Holandsku, kde je to, myslím, že rozdělený na 3 nebo 4 generace, kde vlastně máš tanečníky v podstatě juniory, což je do nějakých, já nevím, 18-25 let, pak od 25 let výš, pak ještě výš, pokud teda nejsou jenom 3. Teď, abych nelhala, teď si tím nejsem úplně jistá, a je takzvaná starší generace, třetí generace, a to jsou tanečníci, kteří už nedějí vysloveně nějaký jakoby vrcholový tanec, ale stále je to tanec, je jim třeba 45 let, 50. Máš sem tam světlý výjimky, asi nejslavnější výjimka byla Maja Plisecká, která tančila v podstatě i 70, ale v jejím případě je to trochu jiný příběh, protože ona s nějakým větším baletem začala v 15 letech.
a ne jako spoustu tanečníků, kteří právě už na to tlačí v 5-6 letech. Teď honem, honem jezdí na soutěži jim 12-13. Téměř vrcholovým tanečníkem jsou v 18. Ty musíš ještě dozrát v rámci jeviště, vlastně zkušenosti na jeviště, tak je ti 25, najednou ti 30. Ty si říkáš, dobrý, tak už vlastně jakoby vesměs to, co potřebuji, jsem zažila, zkusila a už vlastně ta křivka jde dolů. A ono je to všechno odvislí od toho, jestli to zvládneš fyzicky, protože kdyby si tady měla hokejistu a zeptala se ho a položila mu stejnou otázku, tak ti taky řekne, že strašně záleží na tom, jaký máš fyzický předpoklady. A právě se předpokládá, že ty asi těžko budeš fyzicky zvládat něco v 38, 40 jako někdo, komu je 25. Zůstali jste se spolužačkama kamarádky dodnes? S některými. To jsou výjimky. Ono pak stejně časem to tak nějak vyprchá. A teď budu trošičku... teď asi něco prásknu, jo? Ale samozřejmě parta od party je jiná. Záleží, na koho natrefíš. Taky velmi záleží na tom, jestli v tvém ročníku zrovna je víc kluků, protože ty tak nějak jakoby sklidňují tu atmosféru. Čím víc holek, tím hůř, jo? Co si budeme říkat. Ale samozřejmě setkáváme se třeba, nevím, jednou za několik let, jako na všech jiných sešlostech, všude jinde, kde se lidi setkávají na základních školách nebo středních školách. V podstatě se porovnává, jestli se někdo, jak vypadají, že jo? Protože tam seš naučená se permanentně srovnávat. Postupem věku už tě to tolik nebude zajímat, ale jestli někdo přibral, zhubnul, zkrásněl, jestli se věnuje tanci, co vlastně dělá, to tam určitě je. Ale když se podívám, jako když si vzpomenu, co se týče mých spolužáků, tak jenom pár z nich třeba učí, protože se později pak stávají lektory. Těch je v podstatě opravdu minimum. Většina těch lidí už dělá úplně něco jiného. Ale mám takový určitě. Kdyby si měla shrnout, i taneční konzervatoř dala a vzala, co by to bylo? Myslím si, vezmu to nejdřív od toho horšího, aby to znělo pak líp na konci. Co mi rozhodně vzala, bylo, že jsem možná zbytečně na sebe přísná. Že ta kritika je mnohem silnější. A v podstatě, samozřejmě každá generace je trošičku jiná. Ty tady nechci znít, jako kdyby mi bylo 80, ale když třeba mi na moje lekce přišly v podstatě budoucí maturantky na konzervatoři, tak ty působily tak sebevědomě, že jsem si říkala, kde to sebevědomí holka se v tobě bere. Ty vůbec netušíš, jako co ti v podstatě, co ti může čekat. Ale to byly zrovna takový ty velmi talentovaný a úspěšný, kde měli docela dobře našlápnuto. Tak si myslím, že taková ta zbytečná kritika k sobě samotný, a teď nemyslím po té duševní stránce, ale po té fyzické stránce. To, kdy, já se omlouvám, jestli se klepe kamera. Já totiž za kamerou mám kočku a na klíně mám dítě, který se mu pochválí. Úžasný. No prostě, máma v akci večer tady. Ale vy, prosím tě. A to je to, co mi vzala. A to, co mi dala, je disciplína. Někdy možná pro někoho až tak jakoby zvláštní. A velice dobře si myslím, že dokážu ovládat řeč těla, protože téměř málo kdo na mě pozná, jestli mě něco je, jestli mě něco trápí. Vicky, prosím, nech mě tady teď mluvit. Sedni si tady, já se omlouvám. Sedni si tady. Na pohodě, tak potichoučku. Jestli mě něco trápí. A musím říct, že se mi to docela, že jsem měla určitou výhodu třeba při obchodním jednání. Že ty lidi na mě nepoznali, že jsem to uměla na ně zahrát. Protože ty se naučíš nějakým způsobem prezentovat. Moje úplně poslední otázka, kdyby si měla doporučit to studium. Jo, doporučila bys nebo ne? Pokud jsi v určitém věku přesvědčená, máš k tomu předpoklady, talent, a teď když mluvím o těch předpokladech, tak je to hlavně o disciplíně, o té vytrvalosti a obrovské dřině.
protože jenom talent ti fakt nestačí. Tak pokud jsi absolutně přesvědčená o tom, že to je něco, co chceš dělat a že si chceš jít za svým snem, tak to dělej. Ale jestli je to jenom o tom, že si řekneš, tak já bych to zkusila a lidi mi říkají, že mám talent a tak dále, tak i v mém případě taky mi říkali, máš obrovský talent, obrovský potenciál a tak dále a tak dále. Ale třeba ve druhém nebo spíš ve třetím ročníku jsem přišla domů a řekla jsem, já už to nechci dělat, já už jsem z toho unavená, mě už to nebaví. A to je taková sedmá, osmá třída v podstatě. Moje maminka tehdy řekla, ne, vydržte ještě půl roku a pak se uvidí. A ona tě to zase znovu chytne. Takže pokračuješ rok, dva, tři. A pak si říkáš, že mě to fakt jako nebaví. Ale je to ve vlnách, protože ty potřebuješ nějakou motivaci. A když ti někdo řekne, hele, můžeš jít na soutěž, nebo je tady zajímavá role, vystoupíš na jevišti, tak tě to zase chytne. Pro mě jeden z nejhezčích zážitků bylo, když jsme vystupovali na vánočním vystoupení, bylo 25. prosince. Stáli jsme v zákulisí a říkali jsme si, to je stejně jakoby zvláštní pocit. My tady celý den jsme v divadle, to není nic divného, přijdeš ráno, odcházíš večer, to je standardní věc prostě. Že jsme tady celý den, trénujeme, zkoušíme a přitom některé děti, co dělají vlastně v našem věku? Jsou doma, koukají na pohádky, cpou se a možná se přijdou na nás podívat do divadla. A my vlastně se věnujeme tomu, čemu se věnujeme celou dobu ve škole. Takže to má v podstatě i svůj půvab, že máš pocit, že někam patříš a že to je úplně jiný svět. Samozřejmě, že pak, když se vrátíš zpátky do té reality, tak to pro někoho může být složitější. Takže určitě jo. Chci si splnit sny, jdi do toho. Jinak to nemá cenu. Tak jo, super, Evi, děkujeme za rozhovor a já se s tebou loučím. Já taky moc děkuji. Ahoj.